Dobrý den, mé jméno je Stanislav Samuel Raška, za kamerou je Adam Dufek a společně vyrábíme hligonky s příznačným názvem Dufek Raška. Rád bych vám v tomto videu představil naše uspořádání 9 basů, které dáváme na hligonku. Jedná se o hligonky s názvem Speciál. Toto je hligonka vladění CF a v levé ruce jsou dvě důležité a zajímavé změny. První z nich je samozřejmě na první pohled patrný bas navíc, kdy se jedná pouze o basový tón. V případě ladění CF se jedná o tóny G dovnitř a tón H ven. Jsou tam z toho důvodu, že dovnitř vám to k C duru nebo k akordu C dur dává možnost tónu G na basování. A naopak ven k akordu G dur je to jeho tercie, takže zase možnost bas figur. Pak je tady druhá změna, kdy na hligonce se akord B-dur dovnitř, tedy na tlak, používá velice málo. To znamená, že my jsme na těchto dvou knoflících ven zachovali B-dur, ale dovnitř jsme dali A-mol akord, který můžete použít buď to k A-basu, tedy máte A-dur, anebo A-mol, anebo případně ho taky můžete použít s basem F a máte F-maj 7. Ale bas dole není Ačko, které už je nahoře, ale je to tón E. Ten má zase tu možnost buď to na bas figury, anebo jako tercie akordu C dur, tudíž na nějaké basové postupy. Na závěr bych si dovolil takovou stručnou ukázku v mé oblíbené písni Tota Helpa, kdy normálně se hrává takovýhle basový doprovod. To ta helpa, to ta helpa, to je pěkné město. To je pěkná harmonizace, ale samozřejmě je možný díky tomhle rozšíření zahrát harmonii bohatší, která se více blíží cymbálové muzice. Když to zahraju pomalu, zní to takto. Tak máme. To ta helpa, to ta helpa, to je pěkné město. A nebo ještě lépe, na Dubaj. To ta helpa, to ta helpa, to je pěkné město. Je to podstatně zajímavější harmonizace, která je možná jenom na tomhle systému a na normální hligonce ne. Takže to je asi tak vše z mojí strany, já vám přeji hezký den a mějte se.